No a tady už odstartoval Břetislav Enge. Břetislav Enge, který startuje společně s Petrem Vojáčkem na vozidle Toyota Corolla. Tady vidíte ten radar, který společně s příslušníkem veřejné bezpečnosti obsluhuje kolega Tomáš Hrnčíř, který ohlásí zase nájezdovou rychlost, tak kolik pak to bylo. Šedesát čtyři pro Břeťu Engeho, účastníka mistrovství Evropy cestovních automobilů. Enge vlastně sedí v té Toyotě tady dnes poprvé se dnes vozil dopoledne v tom tréninku. Motor v autě není z těch špičkových, není z těch závodních, to je automobil, který uskutečnil jako předváděcí jízdy na brněnském okruhu. Bohužel čas se nepodařilo zaznamenat a to už je další Toyota. Antonín Charous se svým ostrým vozem, se kterým jezdí mistrovství Evropy cestovních automobilů. Tam bude ten motor o něco ostřejší, než s jakým jel Břeťa Enge, i když ty vozy vypadají na pohled úplně stejně. Antonín Charous obsadil letos mistrovství Evropy druhé místo ve své divizi v celkovém pořadí. Nájezdová rychlost 69, který je o něco rychlejší než byl Enge. Tak jaký bude čas? 27.44, druhé místo, zatím za Břeťou Engem. Takže zatím první Enge a druhý Charous, třetí Samohýl. Ano, už je tady, tam ho vidíme vevnitř, Břeťa Enge, který letos z už uvedených důvodů také nejel moc závodu v mistrovství Evropy cestovních automobilů, si zkusil dokonce soutěž se svým kamarádem Rackem, který je tady také přítomen, že tady s ním jezdí po soutěžích a zkusili si jet spolu rally Český Krumlov a dařilo se jim. Břeťáčku, jak říkal sám, jel tu soutěž po 15 letech a zapomínal na to, že funkce spolujezdce je důležitá. Často se neřídil tím, co mu Hradec říkal, tak přesto nakonec dopadli velmi dobře, i když jeli samozřejmě mimo soutěž, protože neměli oba dva ty správné licence, protože tam musí být licence druhé výkonnostní třídy. Hradec má první a proto jeli vlastně mimo soutěž. No a co říkáš Břeťovi, to je klasika přes celou silnici. Nějak nechtěl bych si ohřívat týmovou polivčičku, ale hodnotím to velice kladně. Myslím, že si nezadá s pekařem a že jede velmi čistě, že prostě pokud bych chtěl vyzvihnout jezdecky pár lidí, tak rozhodně by mezi nimi Enge byl. Nesleví nikde v těch zatáčkách. A bude první. Ne, druhý. Druhý je minuta 25.46, 2.52, to je, jestli se nemýlím, asi o 10 sekund rychlejší v tom součtu než Petr Vojáček na stejném voze. No a do třetice Toyota Antonín Charous, ale sami slyšíte ten zvuk motoru, který je přece jenom ostřejší, tohle to je ten plnokrevný závodní vůz. Ten, co s ním měl Břeťa Enge, ten vlastně je s motorem takovým jakoby polozávodním, mělo by se říci. A Tonda Charous v něm vozí zájemce na brněnském okruhu, kteří chtějí okusit slast závodního tempa. Charous je samozřejmě také vyjetý jezdec mistrovství Evropy, jak už jsem říkal, obsadil letos druhé místo, což je vlastně, dalo by se říci,
pro československého jezdce největší úspěch v historii této soutěže. Mimo to je Charous mistrem republiky pro letošní rok v závodech do vrchu. Vlastně to, že Charous se svým partnerem Alberem nezvítězili v divizi, bylo zapříčiněno jenom nespolehlivostí motoru v posledních fázích sezóny. Charous třetí, to znamená, že zřejmě za Engem, já bych poprosil zase o tabulku, je-li to možné, ano, Samuel Enge, Charous. To jsou zajímavé časy,